Jednou. Připravit. Připravit. Ne, tady to je v prostředku. My to máme v prostředku, máte to jedna. Jedna, jedna. Nemáš tady dvě prostředky. Jeden, připravit. Já jsem měl nabíhnout. Hezky. V obráceně, v obráceně, tam. Připrav se, tři. Zvednout nahoru. Připrav se. Alvine, čtyři. Výborně. Připrav se. Pět. Ze spoda. Pětně zvedáš. Ze spoda. Připrav se. Tu nohu máš špatně úplně. Tu mo... Nestůj takhle, když si zlomíš obě dvě nohy. Výborně. Připrav se. Očka, tady jste úplně posunuli ty značky. Připrav se, sednu. Jasu, neboj se, ty se před tím zastavíš. Připrav se, kdo se před tím zastaví, je posera. Osm. Ten krok dopředu udělej. Na druhý rameno, ty musí rameno. Ne, nechte značku, kde byla. Na značku vyčajte a vyměnit. Připravit, jedna. Zvednou nahoru, Dané, to není zkrátka. Dělej, podlal se předtím, sít ho a rozvednout. Značka musí být vlevo od vás. Jako to pomalejc teďka, no? Na maxima pomalejc, ať se zvedne pěkně. Dané, ty se bojíš, ty vůbec nezvedáš. Připrav se, tři, zvedni žopu nahoru. Nohama, hezky, to má pěkně. Sakra, Dané, ale ty stojíš blbě, tady máš tak. Nedělej. Čtyři. Zase pomalejc, zvedni ho. Připrav se, šest, připrav se, kde máš značku, vlevo od sebe jí máš, sedm, výborně, další jeden, připrav se, osm. Tady na tu stranu běžíte, Štěpáne. Výměna, rychle výměna, výměna, jeden. Filipa ještě, kdo nebyl z vás? Martin nebo Filip? Štěpán už je tam, Štěpán. Tak Štěpán. Připrav se, tady je značka. Stůjte vedle značky. Značku teď máte pravo od sebe. Tak, připravit takhle. A nezapomeňte, stůjte takhle. Lidi dejte také to pojitivé, jako když chytáte přirávku. A těsně, než se k vám přiblíží, těsně před tím děláte taky dolů. Tak jdem připravit. Jedna. Hezky připravit. Dva. Nahoru nezvedněte. Štěpo, ten krok dopředu. Ten, ten aktivní krok dopředu proti němu. Nečekej úplně. Připrav se. Čtyři. Připrav se, Fildo, připravte se, musíš ho obejmout, pět, výborně, ale musíš ho držet, takhle si ho házíš na hlavu, musíš do strany, právě ten krok udělej, to je ono. Připrav se, připrav se, ruce nahoru, připrav se, sedm. Hezký, hezký, Štěpo. Jasu skládá líp než ty, připrav se, osm. Filipe, ten krok dopředu tou nohou. Mě na rameno a pojďte tady takhle. Značky nechte, kde jsou, jeden. Značky nechte, kde jsou. Pojďte jeden. Připravený. Pozor. Jedna. Jo, sakra, chytni ho. Dva. Filipe, dopředu tou nohou. Ty značku vpravo od sebe, teda vlevo od sebe, probíj. Dopředu já jsem trošku. Ruce nahoru. Bych vám to ukázal. To je ono. Ty ho takhle tlumíš tím krokem dopředu. Připrav se. To je ono.
se. Pokrčte nohy. A ten krok dopředu. To je ono, skvělý. Úplně super. To je ono. Ondro, ty skáčeš jak do bazénu zase. Kde ještě nebyl? Kde ještě neskládal tady si skupiny? Áňo, skládal jsi už? Tak ale počkej, ještě tam ještě nebyli. Nechol, on ještě nebyl. Ondro, pojď. Děkuji, Kube. Teda sorry, Kubo. Dobrý,